Pěkný den všem čtenářům a divákům serveru Smartmania.cz. V dnešním videopohledu se podíváme na další zajímavé zařízení. Tentokrát tady máme referenční telefon od Google, model Nexus 4, za jehož výrobou stojí společnost LG. Nexus 4 se v České republice ještě neprodává, mělo by se tak stát na přelomu ledna nebo února, to znamená dočkat bychom se měli během následujících dnů až týdnů. Dostupná u nás bude ta 16GB varianta za cenu okolo 12 000 Kč včetně daně. Ve světě už se Nexus 4 nějaký ten pátek prodává, nicméně pouze přes obchod Google Play a do České republiky tady oficiální cestou možné dostat nebylo, nicméně myslím, že těch pár dnů čekání maximálně týdnu už snad vydržíme a pojďme si tedy tento zajímavý telefon představit. Tradičně už začneme obsahem balení, já jenom doplním, že máme k dispozici verzi určenou právě pro britský trh, to znamená v balení se nachází britská nabíječka. A jinak je ten obsah poměrně základní, poměrně standardní. Tady v té horní vaničce je prostor pro telefon samotný. Dále tady nechybí uživatelská příručka, ta je pochopitelně v angličtině. Dále tady byla taková jednoduchá ochranná folie, která kryla ten displej, ale nejedná se o klasickou folii pro ochranu, spíše jenom takovou tu tovární, kterou samozřejmě po vybalení sundáte. Dále se v balení nachází adaptér cestovní nabíječky, jak jsem zmínil, tohle je tedy varianta pro britský trh. A potom je tady ještě synchronizační a napájecí micro USB kabel s USB konektorem na druhé straně. Obsah balení nám potom uzavírá takováhle malá sponečka. A ta slouží, asi už tušíte moc dobře k čemu, k vyndání slotu na SIM kartu. Slot na SIM kartu se nachází na levém boku a stačí potom takhle tu sponečku tady zasadit do malého otvoru. A šuplíček se vám vysune a vy tam můžete vložit micro SIM kartu. V balení se nenachází žádná sluchátka, je to i kvůli tomu, že ten Nexus 4 se ve světě prodává za poměrně sympatickou cenu. Nemám informaci o tom, jak bude vypadat české balení, zda v české balení budou ta sluchátka dostupná, ale myslím si, že vzhledem k přítomnosti 3,5 mm jacku to nikoho až tak trápit nemusí, protože si tam stejně většina z nás připojí sluchátka vlastní. Tolik tedy k tomu základnímu obsahu balení a my už se pojďme podívat na design a dílenské zpracování. Nexus 4 je opravdu hodně povedený telefon. Ten design je pěkný, čistý, jsou tady zaoblené hrany, takže se ten telefon velmi dobře drží v rukou, nijak neřeže. Také ta hmotnost je přijatelná, celkové rozměry na výšku má ten telefon 133,9 mm, na šířku 68,7 mm a tloušťka je 9,1 mm a hmotnost tedy 139 gramů, včetně akumulátoru. Akumulátor je vestavěný, to znamená, nyní je možné ručně vyměnit tu výměnu, potom je potřeba nechat na odborném servisu, to si myslím, že ale až tak nevadí. Pro srovnání tady potom ještě máme iPhone 5. Vidíte, že proti tomu Nexusu 4 je opravdu o poznání menší, tloušťka je celkem shodná, ale jinak ty rozměry jsou samozřejmě odlišné, za co smůže především ta větší úhlopříčka displeje. Nexus 4 má VXGA displej, tedy rozlišení 800x1280 obrázkových bodů a úhlopříčku rovných 4,7 palce. Ten displej je vyrobený technologií IPS+, a pokud se takhle na kameře díváte, tak ty barvy jsou opravdu věrohodné, poměrně také kvalitní to zobrazení, pozorovací úhly jsou také na velmi dobré úrovni, takže displej u Nexusu 4 rozhodně není příliš co vytknout. Ba naopak, jedná se o hodně kvalitní zobrazovací panel. Ten displej je potom krytý ochranným skrem Gorilla Glass 2. generace a ochranné sklíčko Gorilla Glass se potom nachází i tady na té zadní straně, respektive teď si nejsem úplně 100% jistý, zda ta záda jsou krytá přímo Gorilla Glass, ale má tady být určitý typ tvrzeného skla, který má právě zabránit poškrábání. Já se ještě vrátím zpět na tu přední stranu, dále tady máme kamerku pro videohovory, pak nechybí telefonní reproduktor a tady jsou schována ještě různá čidla jako světelný senzor, proximity senzor a další. Ve výbavě samozřejmě nechybí potom ani NFCčko. Pod displejem tady se nachází pouze takový čistý prvek. Všimněte si, že ta tlačítka jsou softwarová, to znamená klasicky tady máme klávesu zpět, která nás navrací o krok zpět, pak tlačítko s domečkem pro návrat na hlavní obrazovku a tlačítko pro zobrazení naposledy spuštěných aplikací, mezi kterými se potom můžete rychle přepínat a případně takto jednoduše ukončovat. Pokud to středové tlačítko podržíte o něco déle, můžete spustit nástroj Google Now, kde se vám vlastně zobrazují různé další informace. O téhle aplikaci jsme si už dost napsali, takže asi víte, co přesně dělá a nebudeme se tedy dále zdržovat. Velice zajímavá je také zadní strana, ta je tvořena jakousi zajímavou mozaikou a pokud s tím krytem hýbete na světle, tak tady jsou vlastně takové tečky, které dá se říci světelkují, jedná se o efekt při dopadání toho světla a vypadá to velice pěkně. Pokud jste viděli naše starší video, kde jsme měli prototyp Nexusu 4, tak tam ta záda byla hodně poškrábaná, právě protože tam chybělo to ochranné sklo.
Tady u toho finálního kusu už to sklíčko samozřejmě nechybí a vidíte, že i po dlouhodobějším používání ten telefon není nějak poškrábaný, i když se sluší dodat, že je tady ještě daná folie z výroby. Na té folii je například nalepený štítek s e-mail číslem a pokud bychom tu folii sundali, tak samozřejmě hrozí, že se ta záda více poškrábou, ale jinak takhle je to v pořádku a tu folii tam klidně můžete po vybalení nechat, protože ten telefon dobře chrání. I když si myslím, že možná maličko nám potlačuje ten efekt toho perleťového lesku na té zadní straně a když by tam ta folie nebyla, tak by se ta záda možná více třpitila, ale zase takhle jsou lépe chráněna. Dále tady máme objektiv 8 megapixelového fotoaparátu, který doplňuje přisvětlovací dioda a na zadní straně potom nechybí hlavní systémový reproduktor. Podíváme se také na boční stranu. Ten telefon je díky té tloušťce, jak jsem říkal, poměrně tenký a dobře se tedy drží v rukou. Na levém boku máme pouze dvojtlačítko pro regulaci hlasitosti a už zmíněný slot na microSIM kartu. Na protějším boku se potom nachází klávesa Power pro vypnutí a zapnutí displeje a bohužel nám tady chybí spoušť hardwareová pro fotoaparát, což je trošku škoda, protože toho místa tady je přece jenom docela dost. Na horní hraně tady máme výstup pro připojení 3,5 mm jacku, tedy pro sluchátka, a tady máme sekundární mikrofon, ten primární se nachází tady ve spodní části hned vedle microUSB konektoru. Všimněte si také těch dvou šroubků, tady ty nám vlastně přidržují ten zadní kryt k těle toho telefonu a díky tomu také ta konstrukce působí opravdu pevným dojmem. Když si ten telefon promačkáme, různě prokřupeme nebo silně přidržíme, tak opravdu nějak nikde nevrže, nic se neděje, takže ta konstrukce je zvládnutá opravdu velice dobře. Dobře je na tom Nexus 4 i co se týče hardwareové výbavy. Hnacím motorem se tady stal 4-jádrový procesor Qualcomm Snapdragon S4 Pro s taktem 1,5 GHz pro každé jádro a společnost mu potom dělá také grafický čip Adreno 320, což je jeden z těch nejlepších čipů, který v současné době v telefonu můžete mít, takže ten telefon má opravdu dostatek grafického výkonu a nemusíte se bát, že by vám na něm nefungovaly i ty nejnáročnější hry. Vidíte, že aktuálně tady máme Android ve verzi 4.2.1, vzhledem k tomu, že je to referenční telefon Google, tak samozřejmě naprosto čistý systém, bez jakýchkoliv uživatelských nástaveb. A společnost mu tady potom dělají 2 GB operační paměti RAM, což je také velmi slušný výsledek. A jinak máme tedy k dispozici tu verzi s 16 GB vnitřní paměti, ze které je zhruba volných 12,3 GB. Nexus 4 samozřejmě nemá slot na paměťovou kartu, to znamená, že tu vnitřní paměť si dále není možné rozšířit, ale myslím si, že těch 16 GB pro data celkem postačí. Z další hardwareové výbavy stojí za zmínku Bluetooth ve verzi 4.0, Wi-Fi s podporou standardu 802.11abgn a nechybí samozřejmě zmíněná podpora pro NFCčko, GPSka a nebo digitální kompas. Fotoaparát tedy jsem zmiňoval, že má rozlišení 8 megapixelů a zvládá také nahrávat video ve Full HD rozlišení při 30 snímcích za vteřinu a ještě doplním údaj té přední kamerky, ta má rozlišení 1,3 megapixelů a oceníte ji zejména při videohovorech. Na zádech telefonu se nachází již zmíněný nevyměnitelný akumulátor s kapacitou 2100 mAh. Co ten telefon teďka testujeme, tak běžná výdrž při tom normálním používání se pohybuje zhruba okolo 1,5 dne, což vzhledem k tomu, že se jedná o 4-jádrový telefon, není vůbec špatný výsledek a Google tady zřejmě udělal nebo LG udělali nějaké optimalizační procesy pro to, aby ten telefon nebyl tak energeticky náročný a ta výdrž je tedy v tomhletom případě poměrně dobrá. Při testu přehrávání videa v HD rozlišení nám telefon vydržel zhruba 7 a čtvrt hodiny, měli jsme nastavený JAS na poloviční hodnotu, což si myslím, že také tedy není vůbec špatný výsledek, takže Nexus 4 je na tom s baterií celkem dobře. Vzhledem k tomu, že se jedná o referenční telefon Google, tak máte na dlouhou dobu zajištěné aktualizace na nejnovější verzi systému Android. Aktuálně tady, jak jsem už ukazoval, verze 4.2.1 a později by se potom měla objevit aktualizace na verzi 4.2.2. Ten čistý systém má v sobě spoustu výhod, nenachází se tady žádné uživatelské prostředí. Pokud nějaké chcete, můžete si potom launcher stáhnout třeba z Google Play. Dále tady jsou základní aplikace od Google a jinak je to opravdu čisté a to, co si doinstalujete, je jenom na vás. Já jsem si tady například nahrál WhatsApp, jízdní řády, Twitter klienta, Facebook klienta. Tyhle ty všechny aplikace tady v základu nenajdete, ale najdete tady samozřejmě ty výchozí od Google. Od Google máme tady například prohlížeč Chrome, prohlížeč webových stránek, je tady jenom jeden, už tady není ten základní ze systému Android, ale přímo je tady nahradil Chrome. My si je rovnou můžeme ukázat, protože ten prohlížeč je opravdu velice rychlý, nemá problémy se zobrazováním webových stránek, vidíte, že přibližování, oddalování obsahu
rotace a další prvky nutné pro prohlížení webových stránek, tak jsou naprosto bez problémů. Tady se potom dostanete do kontextové nabídky, kde najdete celou řadu dalších nastavení. Prohlížeč samozřejmě podporuje synchronizaci dat, záložek, hesel s desktopovým Chromem, což je velmi sympatická funkce. Takhle například vypadá aplikace pro telefonování. Vidíte opět pěkný čistý design toho čtyřkového Androidu. Máme tady také možnost záložky historie a všech telefonních kontaktů. Takhle potom vypadá notifikační lišta, kde máte prostor pro ty jednotlivé notifikace a upozornění. Všimněte si, že ta lišta je částečně průhledná, to znamená na pozadí vidíte ty ikonky z plochy. Tady máme ještě potom přepínač, kde vlastně můžete rychle například regulovat jas, případně můžete deaktivovat či aktivovat některé moduly v telefonu, jako je Bluetooth nebo Wi-Fi, GPS a datové přenosy, a zároveň tady vidíte informace o stavu baterie. Teď nám aktuálně zbývá zhruba 47%. Samozřejmě ten ukazatel baterie můžete díky widgetům z Google Play dostat i na hlavní obrazovku. V tomhle tom je Android hodně otevřený, ale to si myslím, že už každý z vás zná. Dále tady nechybí Gmailový klient. Máte tady různé widgety, například pro načítání právě e-mailů z Gmailu, případně si tady můžete přidat textové zprávy, zkrátka cokoliv, co vás napadne, tady je opět vidět ta otevřenost toho Androidu a široké možnosti přizpůsobení. Dále tady máme Google Earth právě, potom se tady nachází samozřejmě Google Mapy. Co se týče GPSky, tak zaměření té pozice telefonu je opravdu velice rychle, je to otázka několika málo vteřin. Takže v tomhle tom Nexus 4 je na tom velmi dobře, například ve srovnání se Samsungem Galaxy Nexus, kde ta citlivost na GPSku nebyla úplně ideální, tak tady je to opravdu provedené a udělané velmi dobře. Dále tady nechybí Google Plus klient, samozřejmě kalkulačka, Movie Studio, což je program pro střih videa, takže pokud si natočíte nějaké záznamy, tak potom je tady můžete se stříhat a rovnou publikovat. Akorát u toho videa se ještě trochu zastavím, ta kvalita fotoaparátu a výsledných fotografií u Nexusu 4 je při dobrých světelných podmínkách celkem dobrá, je to takový lepší nadprůměr, ale bohužel při horších světelných podmínkách ta kvalita jde dost rapidně dolů, a to samé se dá říct i o videu, a bohužel ani kvalita zvuku u videa není úplně ideální a v tomhletom směru by si ještě ten telefon zasloužil trochu vylepšit. Z dalších aplikací tak samozřejmě nechybí potom klasická navigace od Google a případně samozřejmě YouTube klient a nebo obchod Google Play, kde si můžete stahovat další a další aplikace. Vidíte tedy, že ten systém je poměrně čistý a je jenom na vás, jaké položky si na tu plochu dáte, případně jaké programy si stáhnete z Google Play. Dále se tady ještě nachází seznam různých widgetů, které právě obsluhují bonusové funkce z aplikací, které se nacházejí v telefonu, a vy díky tomu můžete mít na té hlavní ploše všechny ty užitečné informace, které potřebujete a které vyžadujete. Nexus 4 tedy sází především na to, že se jedná o referenční telefon od Google, který má poměrně nízkou cenu a také výborné hardwareové parametry. Asi jste si všimli, že tady při pohybu v tom operačním systému ty reakce a veškeré ty úkony jsou velice rychlé. Samozřejmě vůbec nic se nikde neseká, ani při instalaci aplikací z Google Play se ten telefon nějak nezadýchává a všechno je pěkně rychlé a svižné, takže tady je vidět ta výborná optimalizace právě čistého Androidu a na ten dobrý hardware, který ten telefon nabízí. Je škoda, že Nexus 4 na našem trhu nebyl dostupný už dříve, že teprve na to oficiální uvedení na český trh si budeme muset ještě chvíli počkat, ale jakmile se ten telefon tady začne prodávat, tak pokud přemýšlíte o jeho koupi, tak vám ji rozhodně nebudu rozmlouvat, protože je to opravdu povedený telefon s dobrou cenou a s velmi dobrou hardwareovou výbavou. Navíc má stále zajištěné ty aktualizace na nejnovější verzi systému Android a nemá tedy příliš mnoho záporů. Samozřejmě tedy, jak jsem zmínil, nejhlavnější zápor aktuální nedostupnost v České republice. Potom také by ten fotoaparát mohl být trošičku lepší, zejména za průměrných světelných podmínek. Ta kvalita fotek není nějak dobrá a to platí i pro záznam videa. A pak také ten kryt by mohl být trochu méně náchylný na usazování otisku prstů. Přednedávnem jsme například točili video pohled na Sony Xperia Z. Tam to bylo ještě horší, tam opravdu, když jsme si s tím telefonem hráli několik minut, tak hnedka byly po celém krytu otisky prstů vidět. Tady je to o něco lepší, ale stále to není úplně ideální a počítejte s tím, že občas tedy ten telefon bude potřeba trochu otřít, abyste se právě těch nepříjemných otisků prstů zbavili. To byly tedy zápory ve stručnosti, vklady ještě jednou zrekapitulují, špičková hardwareová výbava, potom ta poslední verze systému Android, design a dílenské zpracování, opravdu velmi pěkný vzhled. Telefon se dobře drží v ruce u rukou, pocitově nějak neřeže, protože ty hrany jsou zakulacené. Dále tady máme slušnou výdrž a nesmím zapomenout ani na signalizační diodu, která vás právě informuje, je umístěná tedy tady a informuje vás například o zmeškaných událostech, o zmeškaných hovorech, textových zprávách a celé řadě dalších notifikací. Takže tolik tedy náš videopohled na chytrý telefon
LG Nexus 4 nebo Google Nexus 4, chcete-li referenční telefon od Google pro operační systém Android 4.1 nebo respektive 4.2 Jelly Bean. Já vám děkuji za pozornost, pokud se vám video líbilo, budeme rádi za komentář, případně za palec nahoru a u některého z dalších videopohledů se na smartmania.cz budu těšit. Na viděnou.